Ty bys furt někomu něco nosil, ty jo. Ještě já prohlídni jednou, ti nevěřím. A jo, to je nás troška. Co na to řekne hostinský? Hej, hospodo, nebyl by nějaký život a budič pro mou kámoše? Hrnek, kafe, nebo dva, nebo raději 20. Co jsi mi to dal, ty, chlapče? Šedá lahev. Co se radši nebudu ptát, co to je? Vodka? Živá, já voda. To asi ne, to by asi zabilo úplně, ty. To byla síla. Lepší je už jen rána palicí do hlavy. Ještě jednu rundu. Takhle to zapomeň, kámo. Už jsi vzpomněl? Tak si vzpomeň, ne? Hej, ty sucho jsem... To jako já? Kušuj, zelenáči. No... Já viděl ženský... Něco jste mi chtěl říct ohledně ženy? Jo. No víš, paměť mi už neslouží. Potřebovala by trochu spružit. Sakra, dneska jsou děti ožralové. To se teď... Ne, prostě strádaně. Já mi se nic neřekne. Pokud vám přijde divný, že přesně vím, co dělal, přesně jsem to nikdy nehrál, bude to tím, že jako vždy jsem si sehnal návod na hry, který jsem nikdy nehrál, protože jsem předpokládal, že zač u těch adventur se člověk... U nejhry je to v pohodě, ale u těch adventur tam jsou ty zákysy. Abyste nemuseli zbytečně sledovat, jak nikde 2 hodiny bádám na nějakou kravinu. Jako pochybuju, že by mě napadlo, že mám jít pro trošku sem. Profík, no. Jsem doktor, ne opravář žebříků. Teda co tu vlastně plácám, já přece nejsem doktor. Jsem doktor. Pěkný sochy tady jsou. To je docela jako... Chodba. Sochař. To je docela pěkně. Nezdar, uděláš pro mě něco? No, přijde na to. Potřeboval bych jenom takovou malou bílou sošku. Člověče, ty máš ale štěstí. Dneska ráno jsem zrovna takovou vymodeloval, ale není bílá. Nebudeš ji potřebovat? Ale kdeže? Mým životním dílem bude socha Goliáše. Zrovna si hledám nějaký vhodný model. Nevíš o nějakém obrovi? Naštěstí ne, ale když nějakého potkám, určitě ho za tebou pošlu. Jo, a dík za sošku. Ty dej ty hlavy vytesaný. Kam teď? Kam vede ta choroba? A jak to jsem předtím neviděl? A heleme se. To bylo překvapení, tady na choroba. Super. To se hodí. Škoda jsem jiná našel předtím, když jsem lítal na stromem jak Gagarin. Jo, to jsem vám chtěl říct, to jsem zapomněl úplně. Slíbil jsem na konci poslední opartu Poldy v kotletkovém finále, že bude let's play na Horký léto 2. No a s tím je takový menší problém. A ten problém spočívá v tom, že mi to nejde nahrávat. Takže... Problém je v tom, že to nejde nahrávat. Takže já se to budu snažit zprovoznit. Pokud se mi to povede, což nevím. Když se to povede, tak vám hned pošlu první pár hned, jak se to povede zprovoznit. Pokud ne, tak o tom bude informačka ještě speciální mimo tohleto video, tedy to bude něco chvilku potom. Jo? Takže... A my pokračujeme v příběhu.
Jo. Na tu sošku. OK. Snažil ses mladej. Co mladej? Jak mladej? No tak. S tou soškou si mě potěšil. A já ti za to řeknu o té tvojí... no, jak se to... Dianě. Ano, o ní. Odplula asi před měsícem. Odplula a kam? To skutečně nevím. Vzal ji kapitán Flinta. Povídá se, že má někde ukrytý pirátský ostrov. Zajímavý. Takže... Ten jí bude mít. Mám s těma koulema žonglovat nebo co? Jedna dělá kouli? Máš, fajn. Tak se zbavíme jedný dělový koule. Takhle zima to jak tam fouká, ty vole. Slyšel jsem, že najímáte lidi do posádky. Měl bych zájem. To je pravda, můžeš nas... Nepotřebujeme lidi jako si ty. Už máme posádku plně obsazenou. Ale jednoho ještě pod... Ptal jsem se tě na něco. Jsi snad kapitánem ty? Tak už buď sticha! Jsem užitečný. Dokážu věci, které místní lidé určitě nezvládnou. To mě nezajímá. Jsem zocelený denním cestováním v pražské tramvaji. Je mi líto. Tady se cení jiné vlastnosti. Musím umět umývat nádobí. Ne, myslel jsem něco jiného. Dokážeš třeba trefit mouchu výstřelem z děla na 200 metrů? Rozseknout tyhle svíčky, aby zůstaly stát tak, jak jsou? Nebo vychlastat tolik rumu jako můj pobočník? Půjč mi tvůj meč a s těma svíčkama ti to hnedka předvedu. Ty nemáš ani svůj meč? Ven! Vrať se zpátky do školky a neotravuj! Dokázal jsem to. Zastřelil jsem mouchu dělovou koulí. To je zajímavé. A jak dokážeš, že to bylo z 200 metrů? Pozorně se na tu mouchu podívejte. A to jak se tváří. Z toho můžete číst jako z knihy. Moucha si míru milovně lítá, hledá nějaké to holínko, na kterém by si mohla posedět a najednou jí sejme dělová koule. Podívejte na ten strach v jejich očích, jakým způsobem je tam rozplácnutá. Tak se přece může rozmáznout jedině při určité rychlosti. No jen se podívejte. Bude studovat asi dlouho, koukám. Já si jdu sehnat meč. Ne, je fakt pěkná loď, tyjo. Fakt hezky kreslený to je, doufám, že to bude vidět na tom videu. Jsem mluvil ještě s rybázem. Já se neuslyš na takovou dálku, co? Hej! Zjevně mě ignoruje. Ty to bych taky chtěl mít, nahodit a hned mít rybu. Já jsem nikdy v životě nerybázel, takže nevím. Mě by to nebavilo. Nic s naším ticho. Takže budeme pokračovat.